mu to povedeme to si na té barunce. Přejeme hodně zdaru. To jeho vůbec premiéra na této soutěži. A mluvil jsem o tom, že Lumír je ve startovce mezi dvěma maďarskými listci, mezi dvěma. Thank you.
Yeah.
Thank you.
objížděli Lumír Květla a Michal Večerka. Vyskočili 18. v absolutní klasifikaci evropského šampionátu. Poslední klasifikace své třídy.